S kamerou jsme v plesové sezóně navštívili také obecní bál v Hušťálkovicích. Jak moc si starosta každého svého hosta považuje, dokázal osobním přivítáním. Dneska jsme tady pořádali třetí obecní ples, kdy jsme navazali na loňskou a předloňskou tradici. Prostory byly do posledního místečka zaplněny, což jasně svědčí o tom, že místní mají zájem a akce tohoto druhu je baví. Jsme rádi, že se to ujalo tady v Hušťálkovicích obecním plesy, protože letos poprvé jsme to vyprodali během 14 dnů a naopak jsme ještě museli navyšovat kapacitu, takže moc díky lidem, že mají zájem obecní akce a že přišli se bavit. V programu se například představil kouzelník, který k jednomu ze svých kouzel pozval také starostu. A to k jednomu z těch nejnapínavějších. Ne, paní. Ale vy nejste manželka. Nepak my máme manželku, pane starosty. Ano, my jsme tady dneska vystoupení takové magické show kouzelníka pana Krejčího, kdy sám mě vzal do své estrády a málem jsem ztratil hlavu. Starosta musel ukázat velkou dávku odvahy, když strčil hlavu do gilotiny. Naštěstí to odnesla jen mrkev a vystupující ho ocenili dlouhým potleskem. Tři! Dalším ze zajímavých kouzel byla levitace. Já jsem rád, že se tady rozjela zábava, že i ten kulturní program tomu tak trošku přispěl, takže lidé se baví a slavíme dneska, ještě dneska je ten takový výjimečný den tím, že máme nově zvoleného prezidenta, tak si myslím, že dvojnásob možnost slavit, samozřejmě za nálada ve společnosti byla rozdělána na půl, tak možná někdo truchlí, někdo slaví. Poté už parket patřil přítomným, kteří se nenechali dlouho pobízet a vrhli se do tančení. K tanci a poslechu nám dneska hraje a udává impulzy kapela s nezaměnitelným hlasem naší rodačky Terky Vojtkové a je to kapela Impuls. Děkujeme všem našim sponzorům, kteří nám přispěli do bohatými a věcnými dary. Jsme za to vděční, protože letos se podařilo nazbírat spoustu hodnotných cen, takže jsme za to opravdu rádi a moc krát jim za to děkujeme. Všichni mohli využít také fotokoutku a nechat se zvěčnit na památku. Z Hošťálkovic Markéta Plačková.